štafetu vypustit. Jakože vůbec nepůjdou? A jedu! Pojďme, jo! Prosím tě, ať ho nerozesměj. Zaber, makej! Taková hromada drnů. Pojď! Pojďme, jo! Peláši, ta předávka je náročná. Áro, pojď! Pojď! Super! Pojď, Áro! Zapojit! A pojď! No, ježišmará, natáčím, co si vedle. Dávče, Mankej! Křížek se naučil běhat, člověče, za poslední roky. Vazej!